A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. Us going. Something that pushes us. Můžete rozhodnout, co já se budu moc upgradenout a co já se upgradenout nesmím. Původní epizoda bude mít do 20 minut, jinak čistého času 15 vždycky. Občas trošku víc. Titulky k tomu dávat nebudu, jak jsem se zmiňoval. Tak jdem na to. Pojď, Laro, pojď. Čeká nás Roxora. Konečně. Fejle, když budou nějaký, tak budou ke konci, anebo v nějakým dalším videu. Teď se odsaď musím dostat. Ne.
fucking must have heard. To nahrávám po druhý, protože klikali. Problikával mi obraz, tak doufám, že se tak nestane. Mohly být tři editnutý díly, tři epizody. Grafika je nastavená na ultra. Už jste si mohli všimnout. A minimálně 720, občas teda 1080, 60p, jo? Děkuju. Vaše komentáře si přečtu zpětně. Co jsem? To nejde zapálit, hej? Sápek dostane, ale asi tady musí být nějaká chodba. Ti pomůžu, no, kečupe. Tak poznámky vám vždycky na chvilku zobrazím a abych se nezdržoval, odehrál toho co nejvíc, udělal ten progres, tak si to vždycky můžete pozastavit, ale samozřejmě, že to znáte. Sluneční královna. Jsem zvědavý, jak budu pozdějc, jak se mi podaří vůbec s těma strážcema bojovat a tak. Když budu mít základní výbavu většinu času, pokud vy nerozhodnete, s čím já můžu vlastně a co můžu vylepšit.
Kdo mě nezná, jsem Maserovo. Přeji vám krásný večer nebo den. Zapomeňte na ten komentář. Tak pojď, holka, pojď. Do vagíny. Rozbitý vajíčka při přenosu. Bož krasavica si. Vyste vlace a vlasy. Věřte tomu, když jsem to natáčel poprvé a chtěl jsem jít editovat, tak jsem zjistil, že problikává obraz, což byla velká škoda. Okay. Říkáme, jo, tak fajn, pohodě. A ono nakonec s tím nejde nic udělat. Snad se mi bude dařit, jako se mi dařilo předtím. To byly hlavy. Tady to uřízne pipinu. Těsně. Už je velká škoda, no. Uvidíme, uvidíme. Sam's pack. Sam. Sam. Sam si vařím, sám si peru. Sam nejsem. Jestli na to ne, pár teček. Sam? Roth? Can anyone hear me? I've got to find them. Tak teďka myslím, že tady něco... Ne, tady nic vlastně není. A jeden. Byla by mrtvá, tohle je... Tam jí lupnul vás a ona je naživu. Tak, první tábor. Jdu jenom po příběhu, vážení, jo? Ten tam něco seberu, nebo tak. A vylepšování jenom, když to tam je prostě v tom příběhu. Jsem zvědavý fakt, jak se mi bude dařit, hej. Nepij to, teď je to močka. Čeká na bus. Is anyone listening? Please respond. Se půjdeme ulovit nějakou koži. Ještě.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical sun queen, and ancestor of yours truly. Samuel's persona. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? How can you suggest I'm not serious about this expedition? Lara, it's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? Vypadá jako kdyby měla absták na cukr, nemyslíte? Přestalo pršet. Jako vážně, už neprší. I can't just sit here. Tak, jdem si ulovit první luk. I've got to find something to eat. Tyhle to bylo lejno jak z pražských ulic. Oh, God. What's going on here? Wait, I can use that bow. Vážení, bude to dost těžší, protože já nebudu upgradeovat luk a jiné věci, abych to měl jako výzvu. Když vy nenapíšete, jo, teďka upgrade, já si teďka přečtu komentáře, upgradeuj luk, abys měl víc nábojů, nebo tak, nebo to nebude v příběhu, tak neudělám. This thing still works. Just remember Roth's training. Tak, jdeme. You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus. Jdem si ulovit Jelena. So hungry. I need to find something to eat. Chci teda nějakýho najít. Na to sundám na poprvý. To už nemůžu, vidíte.
Vem ten luk. Ona ho nevezme. No tak. Je utek. Co je tady? Stůj chvíli. Kurník. Fajn. Tady chvíli zakysnu. Ale tamhle jsou zrovna dva. On o tom věděl. Pak seš, tady. Promiň, je mi líto. Do čeníchu dostal. No, já jsem do něj musel narvat tři šípy, nechtěl jít k zemi. Sorry. Tak jo. Right, back to camp. All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. Tak poprvé, co tady prší, ne? You can learn to the land and the stars. You'll always be able to find your way home. Numbers. Jo, do lokace se vracet nebudu. Did someone want these to be found? To nebude potřeba, jo? To vám zapomněl ještě sdělit, se velice omlouvám. Ale já tě chytím, ty potřebuji nějaký XP. Nechci zdržovat. Zajac! Teď se tam objeví, no. Dobrá, tak vezmeme králika, to je jaký maso. Já chci ještě toho jelena, protože tady běhají tři. Jelene. No tak. Jak pobíhají, předtím neběhali ho. Odzem! Já to nemůžu otočit, kde? On to ještě neschytal. To jsi nějaký divoký teď. No, konečně. Vem ty šipy. Teď jdeš do kola. Tak, zůru zpátky do tábora. Na prčit vedle. Je dobře nebo špatně? Dobře, dobře. Tak, dovednostní body. Já si ale jeden budu muset vzít. Pokročili získávání, jinak nebudu moc pokračovat, myslím. No, musím si vzít, no. Součástí. This is Conrad Roth. Captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Roth! Lara! You're alive! Easy, easy. Are you okay? What happened? I remember the beach.
And then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man Roth and a dead body. Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Okay. Takže vážení, já dojdu ještě tam do ty halalí, získám základní cepín. Hello? Hello? Že by tady měly být nějaký šípy, myslím. A tak získám potom, že jo. Skoč dolů, holka, jdeme na to. What am I doing? Co jí vůbec děláme? Nevím. Tak. Oh God, this is insane. Řízečky. Co je to čerstvý maso, to ti nevoní? To nemusím otvírat, to je zbytečný. This traditional no mask represents a hateful woman in the guise of a demon. Tady myslím něco je, ale teďka... Jo, tady. A to se vám páčí? Velmi dobré, pan profesor. Musí mít nějaký neprodyšný kalhovky, když takhle v takových strágorách. Zajerajtu. Did you get that? Got it. We have a fire. Look for the smoke. We're on our way. Laura, you made it. Sam, thank goodness. Surprise. Shupak, Eden. He's one of us. Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way. Look, he bandaged my foot. Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. Nespray, ukaž mi číču, jo? Moc drze. Really cut out for island life, I'm afraid. Ale doufám, že to tvoje číču uvidím. Sweetie, you look exhausted. Sit down. Yeah. Sam here was just telling me about the Sun Queen. Right, Himiko. Can you tell me more? I'm intrigued. Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan. She loves telling
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says she had shamanistic powers. And this is where she loses me. Well, there's always some truth to myths. She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds of the battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond. But what happened to you? Já si myslím, že jak jí podal ruku, tak měl nějaký jed spávací nebo něco takového. Sam Walker. Je lepší studeně vychlazený. Let's see those. Wow. Jaká je to krása, když skáčou jeden za druhým. Srdce moje plesá. Tak pojď. Ale no, to jsem nechtěl. Lama! Ale ne, ty mi dojdou šipy sem v studu, já si teďka adrenalinovej. Další tlama. Pěkná tlama. Vy spíš ublížili než to, ale dobrý. It's good to see you, little bird. I'm so glad you're here. Is Sam with you? She was with you. She was here with that man, Matthias. But I passed out. When I woke up, they were both gone. You girls should not go wandering off. We need to find them. No, wait. What about Roth? Okay, let's split up. One of us go with Lara and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam. I'll go with her. No, let me. You know how to use one of these? It's all coming back to me. Get the wrong. I'll find Sam, this Matthias guy. You gonna be okay? Yes, I hope you see your rest for a few minutes. To už se chová divně, všimli jste si? You sit here. I'll check up ahead. Okay. Not so bad. How do I start? Okay. This is Lara. Škoda, že nekecá i takhle, myslíte? No, tady si seberu skrep. Hele. I can't believe we're actually on an expedition to find the home. Dobrá. Jdem dál. Vej, fofr. Mám dostatek šípů, jo? Dávat pozor na vlky taky, že jo? To prči, pojď sem. Tak, dovotoč už!
Oh, whoa, whoa. To je ještě jeden vlček. Kde je ten druhej? Tady vrčí jak motor potom, po zahřátí. Trrr. Ježiš, tady seš. Tak. Ty je vyberu rovnou. Ale k toho mrtvýho, tak jsem chtěl po něm pálit, ale dobré. Ty toho jelena bych chtěl dodělat. Tamhle další bednák, rychle ještě skočím v bedně. Mario, vlku tady najednou je. Šupáku, pojď sem. A pojď. Jak zachruchtala ty má kašel. No jo, teď už běžím, ty ocásku jeden, prašivej. Tak, vylepšení, hod musí být. These are fascinating. I've seen these before. They must be ritualistic. This female image is particularly interesting. Looks like it was made quite recently. It's by those islanders, no doubt. Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors. Remarkable. Yes, well, let's hope we don't become murderers, too. See if you can work the other one. The handle's missing. Together. On si vůbec nehejbe. I'll have to find something sturdier to turn it with. Must be something around here we can use. Incredible. Let's see if I can fix this axe. Jo, tady si otevřu tu bednu, nebo už ji tu nechal potom. All right, Laura. Shall we give it a go then? Let's do this, doctor. Ten byl nějak rychle. Are you ready? Symbols, it could be the Sun Queen. Himiko, are you sure you're not channeling Sam, Dr. Whitman? Tak vážení a milí, já se s váma tady v tuto chvíli rozloučím. Zbůřte, nezapomeňte se nějak projevit. Doufám, že se vám tato epizoda první úvodní líbila. Budu pokračovat odsud.